více než 45 univerzitách po celém světě se koná výstava nevydaných diplomů ukrajinským studentům, kteří byli zabiti v ruské invazi. Od pátku 24. února je možnost takovou výstavu navštívit i u nás v U-Pointu na Horním náměstí. This exhibition is Anisha Diplomas. It's about students who were died because of Russian invasion in Ukraine till 24th of February. And that's why I made this exhibition, because it's really important to me. I have five my friends who are here, maybe, which stories you can read here. It's Ivan, Sam, Maxim and Dima. Právě ta výstava je takový krásný vrácení se zpátky do toho času před rokem, kdy jsem byla každý den zapojená do té pomoci. A teďkom vlastně se mi to tak krásně jako sceluje a spojuje s tou prací tady v U-Pointu. S nadějí na brzké ukončení ruské agrese na Ukrajině se s vámi za studentskou televizi Univerzity Palackého loučí Lucie Mazurková.